TV pro děti. Svět pro mrňata, polpata, školáky a rodáky. Písničky, tanečky a pohádky vám přinášíme my. Violenka, fidlík a teta Květa Popleta. Něco zvoní. Smartphone. Kde mám svůj smartphone? Kde je? Tady. Haló? Ano, ano, určitě. Odebírat, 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 odebírat. Odebírat, odebírat, odebírat. Díky, naschle. Tak, příští pohádka už brzo, děti. Tak nezapomeňte odebírat. Těším se na vás. Pa.